Dnes jsme se vydali na průzkum největšího hřbitova v České republice, na Olšanský hřbitov. Nachází se v Praze 3 mezi Žižkovem, Flórou a Želivského. Jeho rozloha je přes 50 hektarů a je zde pohřbeno víc jak 2 miliony mrtvých. Mezi nimi jsou známé osobnosti, jako jsou například první komunistický prezident Československé republiky Klement Gottwald, Karel Jaromír Erben, Karel Havlíček Borovský. A našli jsme i rod Veselu, což mě dost zaskočilo. Jaký osobnosti ukrývá tento tajemný hřbitov, to se dozvíte víc ve videu. Přátelé, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu se zaměříme a máme první průzkum v tohletom roce, čili Olšanský hřbitov, který se nachází přímo za náma. Je tady se mnou známý host, má přítelkyně Míša. Zdravím všechny. A nacházíme se v Praze 3, což se vlastně nachází kousíček od Žižkova a nebo Flóra, což je vlastně tady kousíček hned od toho Olšanského hřbitova. A tady jde hlavně o to, proč je nejznámější teda ten Olšanský hřbitov. Jelikož je tady pohřbeno víc než 2 miliony lidí, je vybudován ten Olšanský hřbitov od nějakého 16. století, takže má hlavně taky rozlohu 50 hektarů, no ale tam je 50,17, ale to je jedno. A jsou tady hlavně taky známé osobnosti, které najdete tady dole, anebo už na začátku úvodu, co jste se koukali. Vydáme se na místo. Pochopitelně nebudeme to natáčet celý, protože už jste viděli i takový úryvek toho, že jak je to obrovský. Takže počítejte si, že tohle je první díl tohoto videa, pak mám v plánu natočit druhý díl. Tam už nebude jenom se mnou Míša, ale ještě její nevlastní otec. Takže budeme vlastně už taková velká spočetná skupinka. Řekl jsem vám na rovinu už v průběhu dalších videí, že se mnou bude už vycházet na průzkumách a to přítelkyně, takže teoreticky teď tady vidíte už poprvé, jste ji i viděli v jednom videu. Kdo se z vás bojí chodí na hřbitovi, tak radši nechoďte, protože říká se hlavně taky něco o tom, že když dva páry jdou na hřbitov, tak to i dochází k rozchodu, což já tomu moc nevěřím. Už jsem několikrát byl na hřbitovech s blížší osobou a zatím se nic nestalo. Máme se teda do toho, co vám teda natočíme, aspoň v tohoto videu by bylo dobrý, aby jsme našli jenom jeden jediný hrob tí známý osoby a aby jsme měli teoreticky splněno. Začínáme být nějaká zima, tak asi půjdeme na to. Takže tady už se nacházíme na to Olšanské hřbitově. Vidíme první náhrobky. Jo, lidi, je to opravdu velký, tady jsou takové jakoby spletitý uličky. Těma se jakoby asi moc prodírat nebudem. Ale hlavně půjdeme tou cestou. To taky vypadá jak z hororu, takhle jak to, jak je ten horor Silent Hill. Co? Nebojím.
Přátelé, když takhle půjdete na nějaký hřbitov, tak hlavně prosím vás, nebuďte úplný hovada, jelikož jste takzvaně na posvátném místě, aby to nedopadlo kotele přímo ten hrob, co je za mnou. Jelikož někteří opravdu ty vandalové všechno poníčej a jsou opravdu za to nesmírné pokuty a děláte si sami sobě zjistě. Takhle to přesně dopadá, že tady třeba vidíte tu sochu bez hlavy a je mimo podstavec. Jo, no a tamhle vzadu je ten hrob, který je úplně poníčený. Kurňa! Vaka na bláto! No a to je další. Ale tamhle ten hrob je nějaký čerstvý. Vidíš to tamhle přede mnou? Tadyhle to, s tou hlínou. Nějaký čerstvý. Co? To nebude. Dole je paleta, to bylo odložený tam. Jo. Ale tam to vypadá. No to je. No, tady ten hrob je úplně celý takový zarostlý. Jo, je to prostě zná, že ta hřbitov je udržovaný, ta je ta strana. A je to, jsou to nějaký děti, hele. Vidíš? No. Zde tamhle toho andělíčka tam nech. To je na tý zíčce. Až teď. Někteří prostě ty hroby v opravdu se neudržovaný. No, tam je ty vera, kdyby už to, tak kdyby to chtělo, nebo kdyby to šlo, tak už to propadne. A už je to i nějakýma podstavcema, jakoby, že už to drží. Jo, nějakýma prkínkama. Ale radši k tomu dál nepůjdu, protože nehodlám sem pomazit s kostrou. Tady já vůbec nevím, co tady je napsáno, ale to je jedno. Tak to si dělají prdel. Tady normálně nechají Václavovi, Šabasovi a Františka Regnerova normálně pánský boty, jsou společenský. A že asi si myslej, že když vyleze z hrobu, tak je použije. Přesně tak. Burešová. To mi jenom vytá fleška. Je to nepříjemný, když tam je člověk vidí rakev. To víš, že ještě na mě mrkne, vej. Je na to seru. Tohle byl nějaký teda, nějaký sochař. Když tam je ten dřevěný kříž, se divím, že teda ještě neuhnil a nespadnu. To já to nevěřím. Rodina Erbenová. Ale to nebude ten náš, ten slavný. Kdyby to nebyla ta Arcibulka. No.
ta představa, kdyby si tady jako mrtvala přímo zapálila. To by bylo jako ve Scary Movie, přece ta kostra, jak to normálně pobíhala. Je ten andělíček, hele, támhle. No to určitě, že to někdo je. Hrabě Josef Emanuel. Takže hrábě. Je botanik, humanista a velmistr zednářské lože. Pocházel ze staré italské rodiny. Takže jaký hrábě. No, tak je vidět. Po několika leté službě v armádě, kterou ukončil v 1770, se usadil v Praze. Byl to milovník vědy a umění. To je další, úplně zničení. To se tady furt jenom rvou, tyjo. Ale kdy to bude taky? No je. Rudolf Polívka. Ne Polívka, ale Polívka. Tam je F. Tajemník. Tajemný mstitel nebo no, je to? Máš německý. Tady straší. No tak jako... Já bych se třeba ani nedivil. A myšička taky tady třeba má příbuzný, no? Tady má příbuzný. A teď, buď co patří k téhle tomu hrobu. A nebo to. A a do háje. Radu Veselých. Já jsem si bylo mohl myslet, že můj rod Veselů doopravdy je. Akorát to je s dvojitým V, ale je to podle němčiny. Ale hrobka je obrovská. Moučková. Ne Močková, Moučková. Jo. Můžeme. Můžeme jít tak rovně. Můžeme rovně. A to jsou jakoby německý lidi tady pohřbení. Ale to je ten rod Veselů právě. Tohle byla významná česká herečka a učitelka. A to je máš třeba hrobka rodiny Daňkových. Co to je všechny? Jeden? Je škoda hlavně, že tady těch náhrobků je hodně polámaných. No. A pak to nádherně někdo zničí.
A je mi to úplně uprdele. A ten někdo by měl dostat. Takže jo lidi, mám tady s přítelkyní obrovskou radost, protože našli jsme jednoho nejznámějšího spisovatele, Karla Jaromíra Erbena, takže teoretečně máme za v tomto videu splněno. No a tady jsme v další části, ono je to z 12 hřbitovů právě, že se složení tohle. Takže, no, je to prostě obrovský, no. Tady vidíte ubrývaný, ale. No a hodně. Vyskočil. Z hrobu. Jasně mi to ten orita jsem chtěla přečít. Takový pěkný hrob. Oni vůbec všechny ty hroby jsou pěkný. Tam máš lavičku hezku. Cože? No lavičku. Tam máš zástup andělku. No. Těžká technika. Dostavová. Byla malička, pochádá značky založené rodiny. To je vlastně de facto taková další jakoby slavná osobnost. Bratr Adolf Bohumil byl spisovatel, Karel byl herec a režisér, sestra Hana byla rovněž malička. A sestra Leopolda byla Voján a Štěpánko, Štěpánkové. Herec Eduard Voján. Už jako 16 letý. S vlastním jménem Anzete. Byla česká básnířka. Libretistka, překladatelka a překladatelka. To je taky hezky. Kašparova. Jsi za hru na Kašpara. No dovol. A tady je vechovníky, ale? Nebo vechovníka. No takhle, gondeka nebo koberec. Bácha! Kusava. Já už myslím, že tam je vzadu nějaká vlajka, ty dobře, kdyby tam byla vlajka, tak je to jasný, že to by to byl ten Gottwald, že jo. Ale one, tam jsou ty svíčky. Já udělám z vlajky svíčky. Já vidím vlázy. Andělka, ty vidíš ze svíček vlajky. To samo. To samo. Tohle je spíš takový hřbitov, který vlastně... Kočka hlídá hrob. Ale ono víš co, oni v některých těch videích jsou takový, že ještě furt chodí jakoby na to, ke svýmu pánovi, že jo? Co je to byla jejich kočka? No, to by byl dávno stará, víš, bojuje se, jaký tam je rok. Nevidím tam. 83. Aha, no tak, to by to byla všima. No co, když nevidím. Ale tady si, aby si někdo ukýzal i hrob. Máme lopatka. Zapletal Miroslav. Většinou jako malé hrobečky mají právě malé děti. Já jsem koukala, jestli pro ně mají děti. Jej. Chceš jít ještě takhle? Jako kohru na toho. Jo. Otvírací dveře. To vypadá jak bazén. On to otvírací dveře. Věníček, zlatá kara, pašpa. To jsou jména, tyjo, pojď mě jebat. To byla herečka. Asi jo. No určitě. Stopro, že to byla herečka to. To je tady na to důvod.
Ale škoda, že to je třeba ještě nebyla jakoby velká jakoby soška její. Nebo jakoby přímo, jak ona vypadala ve skutečnosti. No. Ne, že by sem vystavili její hlavu. No zase ne. Kůru, vejci. Pane bože. Mikulová. To je dobrý. Vidíš to? No to je vlastně do takového kříže. To je kříž no. Kameno. Hmm? A to je hezký nápad. To je dobře udělaný. Ne, to je moje další dílo. Kada, veverka. No, to je úplně to samé. Proto říkám ty vandalové hnusný, ty mě sem vůbec slezou. Přelezou plot velká, a tak to tady zničej. To je velká škoda teda. No je, víc, to je... Oni prostě nepochopí jednu jedinou věc, když to takhle zničej. A tohle máš jako náhradek? Krabici? To spíš vypadá jak... To je asi když tam někoho dále zlobil, nebo já nevím. Nějaký karkovařic. Tak tohle už je na mě ale příliš moc. Sice je to schoda jmén, ale opravdu je to mě to zneuklidňuje jenom to příjmení. Kurňa, už jsem myslel, že mě posrap tak. Protože tady něco tak spadlo, víš? Richterová. Tady je jedna Richterová. A tam je další. No to je Richterová a tam to je Richterová. No to je jedno. Žižalová. Musela by pořádná rousnice. No to spíš budu opravovat, anebo... Rekonstrukce hrobu. No. A teď to vůbec mě někde vypočí. Takový upír. A takovou jsme si měli. Tohle je taky pěkný. A to je hodně hezký. Jako je vidět, že opravdu tyhle ty hroby jsou prostě zachovaly. Ne zachovaly, udržovaný. Takhle. Ty andělíčky tam. Tak to by to větre, pardon. No tak to je v tom případě něco podobného vlastně, jak je to na tom malostranském náměstí s tou to svatou holčičkou. Takže přátelé, jsme na závěru tohoto videa. Neprošli jsme to úplně celý, jelikož ten hřbitov, jak jsem říkal, je velký. Ale mám s Míšou obrovskou radost, že jsme aspoň našli jeden hrob, což byl kdo? Karel Jarobin. Tak. Přesně tak. Příště natočíme i druhý díl, což vlastně už bychom museli najít ty zbytky, protože někam je to obrovský. Takže se zatím mějte, nezapomínejte odebírat a uvidíme se v dalším díle. Zatím čau.